názor je, že se vůbec mě řekl, nepřibližujte. Máš vůbec držet hubu. Nebo co? Nepřibližujte se nebo ke co? Mě. Já se ti řekl, drž už hubu. Je to tak těžký pochopit? Je to tak těžký pochopit? Je to tak těžký pochopit, že máš držet hubu? Můžete jí dát, prosím. Nebo co? A jednou si promluvila, tyhle celou dobu děláš hrdinku, vole, jak na to. Drž už hubu a neřvi na moji partnerku. Tak neřvi. Drž už hubu. Drž už hubu. Nebo se otočím, dostaneš facku, až přeskočíš tu zeď. Vypadněte se. Drž už hubu. Neřvi. Čemu jsi nerozuměla? Čemu jsi nerozuměla? Nechce mě bej. Tak drž hubu. Tak vypadněte. Tak drž hubu. Tak se zbálněte do. Myslím mě ty vole, říkám ti drž hubu. Už drž hubu. To je první, co si dala tomu koni nažrat dneska. Krávo jedna.